Takže máme tady maminku. Mám jim ruku a to je průhled bez gumičky. Operation Revolution 2 a serving tady na pomocných flankcích, na pomocných flankách. Tak. Jsme 70 metrů na 3 šípy, jelikož takové výrálky nestřílím, je to nad moje schopnosti. Vidíme. Na první šíp. Náhoda, nebo... Nad tvoje možnosti. Je to na dvoje, 70 metrů. Diamond Infinite Edge. Utažený na 63 liber. S novou tětivou základkou tropirič. Apex smířidla třípinové. A domácí poutko na ruku. No? Ja.